které můžeme poprosit zhodnocení zápasu? Tak dneska jsme, musím povedať, že dobře vstupili do zápasu. Chceli jsme ten zápas samozřejmě ovládat, dobře jsme kombinovali a pak trošku nepochopitelné, že vlastně začneme robiť chyby akoby technické, nevynutené, jak se v tenise hovorí, a vlastně svojimi vlastně chybami, kde nesme pod tlakem, vlastně dostáváme supera vlastně do zápasu a pak dobře jsme bránili, ale to, co jsme samozřejmě chceli být silní v kombinaci, tak tam samozřejmě byly úseky, kde jsme byli silní, ale zase byly úseky vlastně hodně zbytečných ztrát a na konci samozřejmě musíme být rádi, že jsme ještě v závěre netakticky vytvorili neskutečně veľa standardných situací a víme a jsme na to upozorňovali, že super vlastně největší hrození je super a jsou samozřejmě breakové situace a standardné situace z těch dal najviac golov a my závěre ještě vytvoríme plno standardiek, které jsme samozřejmě na konci dobře ubránili, ale hovorím, veľa technických chyb a takticky si myslím, že v tom závěre jsme ten zápas jako kdyby tými vlastně zbytočnými faulami některých hráčů vůbec nezvládli. A bod z Rakouska je pro vás zisk nebo ztrátou? Tak my jsme samozřejmě super, taky se snažili nepuštět nějak do šancí. Je to samozřejmě bod zvonku, ale ovoj, někteří hráči musí vlastně v istotě na balóně o hodně pridať. Tomáš, tak dneska bod, je to ztráta nebo zisk pro vás? Tak ty pocity jsou, řekněme, smíšené, protože samozřejmě měli jsme tam dvě takové šance, které se daly proměnit na výhru, ale zase na druhou stranu Austria nám tam taky zlobila a několikrát jsme je tam pustili do dobré příležitosti, hlavně při standardních situacích, takže bod zvenku z Austrie i jak kdyby do tabulky je solidní. Jak se tobě osobně hrálo? No, ze začátku musím být sobě kritický, protože ze začátku jsem nechytl úplně tempo té Evropské ligy, ale pod postupem jsem se do toho dostal a myslím si, že potom už jsme tam párkrát zazlobili, říkám, tam v té koncovce škoda, tam trošku víc štěstí, možná trošku víc kvality a byl to gól a mohli jsme si odvést 3 body. Co říkáš na fanoušky, kteří za váma přijeli? Obrovský dík patří těmto lidem, kteří si následí ve čtvrtek pracovní den, najdou cestu a jedou takovou dálku do Vídně a opravdu jich tady bylo neskutečný počet a z té horní tribuny, kdy opravdu měli, řekněme, trošku nevýhodu oproti domácích fandů, tak byli slyšet a já jim za to opravdu moc děkuju, protože to je Viktorka, která jezdí prostě a podporuje tým, takže moc díky. Tak Plzeň Plus je, víme všichni, že je silné mužstvo, je dobré na balónu, musí vypracovat šance, má dobré centry do 16. Snažili jsme se to hlídat, myslím, že jsme se to nějak docela pohlídali. Nechodilo moc centru do 16, tím jsme je trošku vymazali, mohli jsme mít trošku víc ze hry. Samozřejmě my jsme asi si mohli vytvořit víc šancí, nějak se nám to nepovedlo, takže remíza, dá se říct, asi jako zasloužená, no, v tomhle zápase.